Takže čau lidi, já vás vítám u nového videa, u dalšího dílu z naší pravidelné série Kariéry hráče. A jak můžete vidět podle pozadí tady našeho menu ve FIFA, tak dneska si zahrajeme náš první zápas v Evropské lize za tento tým. Vlastně nejen za tento tým, ale za celou naši kariéru, protože jsme teďka vlastně přestoupili teprve do týmu, který to hraje. Sunderland fakt nehrál Evropskou ligu. Ale já jsem za to strašně moc rád, já jsem to ani nečekal, že vlastně můžeme hrát Evropskou ligu. Já jsem to si trošku díval, jestli tam je v plánu nějaký zápas a nenašel jsem to, takže když jsem to uviděl, byl jsem hodně mile překvapen a vy, pokud jste byli na streamu ve středu, tak jste taky museli být určitě překvapeni, což je super a zároveň v kalendáři se můžeme mrknout, že druhý zápas dnešního videa, opravdu budou dva, nebude to jak minule jenom jeden, protože dneska mám víc času, tak jako druhý si dáme zápas tady proti Benfice, což bude asi souboj o přední příčky, hádám v tabulce, protože určitě Benfica je jeden z kandidátů na titul v této sezóně, jako skoro v každé sezóně, takže na to se taky můžete rozhodně těšit. Jak můžete vidět tady podle tabulky, tak ve své skupině máme třetí nejlepší tým z Liverpoolu. První je Liverpool, druhý je Liverpool Bčko, potom je třetí Everton samozřejmě. Pak tam máme Sion a třetí tým, proti kterému budeme hrát, tak je Utrecht. Ten nás bude čekat právě dneska, takže já bych to asi tady vůbec nezdržoval a rovnou bych se na to podíval. Koukám, že ten další zápas proti té Benfice bude hned za nějaký tři dny po tady tomhle, tak snad budeme dostatečně odpočati a snad tam taky uhrajeme nějaký dobrý výsledek. Ale pro mě teďka aktuálně je rozhodně přednější tady Evropská liga. No jo, krásný růžový rozlišováček mám. Ten mi seděl, no úžasný. Ale jdem na zápas, protože těším se na to upřímně docela. Zase nová grafika vlastně Evropské ligy, což je skvělý. Vždycky to vypadá o něco líp ty zápasy, sice je to jenom takový detail, ale prostě přidá to něco tomu na té vážnosti. Ajajaj, musíme bránit, musí tam, co ten pravý obránce vůbec, kde je sakra. Center zajímavý, Maher, dobrá střela docela, nebo nevím, jak byla daleko od brány, každopádně ta akce byla dobrá, byla to dobrá šance, my máme teďka štěstí, že mu to úplně nesedlo. A zas po pravé straně, tak co ten pravý obránce jako, to tam nikoho nemáme. Ty vado, Dalmau a zase má velkou šanci soupeř, Raul naštěstí ubránil, ještě teďka Thiago. Ale pojďme něco udělat už s tím míčem, toto je hodně nebezpečný, co tam dělá ten brankář. Pěkně mě ale našel, to bylo zase naopak zkušený teda. Takže nakonec dobrý a jsme faulovaní. Takže dím se, že nebyla výhoda trošku, ale asi bychom přišli hned o míč, takže rovnou přišla žlutá karta. A uvidíme, co se bude dít dál s míčem. Co děláte srandu, ne? To se děláte srandu? To fakt tady neumí nikdo kopat přímáky v této FIFA. Dobrý pas za obranu. Maher. A není tam gól od Kerka, tak teďka už jsem to teda znovu viděl v bráně. Upřímně, toto je jeden z těch těžších zápasů, který hraju v této kariéře. Protože zatím nemáme ani jednu střelu na bránu, soupeř teda taky ne, ale už má aspoň dvě střely mimo bránu a rozhodně jsou aktivnější dopředu než my. Zatím se fakt trápíme teda, což je škoda, když je to zrovna první zápas Evropské ligy. Aha. A je to tady. Centr ze strany a prostě hlavička už nechytatelná, no. Jako říkali jsme si o to, ale co ta obrana dneska vyvádí, to je úplně něco šíleného. Ty krajní obránci tam prostě vůbec nejsou. No ale zase je tady nějaký protiútok, zase naše obrana totálně propadá. Co se stane? Thiago musel zasahovat, nebo to letělo rovnou mimo bránu? Ne, fakt je z toho roh, fakt musel zasáhnout. A nechápu, co to tam je za díry v té obraně teďka, je to úplně šíleného něco. Tak jdeme trošku taky dopředu. Musíme už, prostě musíme. Tak, děkuji. Já to vrátím. A proč střílíš? Proč střílíš z takovéhle pozice? Bože lidi, já jsem doufal, že když přejdeme ze Sunderlandu, tak dostaneme lepší spoluhráče, ale co se tady děje v tomto zápase? To je něco šílenýho. Fakt šílenýho. Tak. Ty vado! Už to tam dejte ten gol. To byla tutovka tohle, to byla taková tutovka. Wow, tak toto, five head, tyjo, ta rozehrávka, sakra, co se to děje v tomto zápase, to fakt není možný, ježiš, díky bohu, Thiago, díky bohu, a my jdeme dolů,
My jdeme dolů. Borci. Tak simulovat zbytek zápasu. Já bez tak čekám, že to nakonec vyhrajeme, když tam teďka nebudu. To je taková klasika, že když mě vystřídá trenér, takže nakonec se z toho našeho týmu stane super tým. A my to absolutně otočíme. No jdeme se podívat, jak to dopadlo. Ne, prohráli jsme fakt 1-0. Ale dím se, že mě střídal tak brzo teda. Co se stalo? Jsem neměl špatný hodnocení vůbec, určitě ne. Možná, že jsem byl unavený teoreticky. Ale je to škoda, tyjo. Byli jsme doma. První zápas Evropské ligy a hned taková pitomá prohra. To fakt zamrzí docela. Když mrkneme tady, tak ani v lize nejsme třeba na prvním místě, což by bylo ideální samozřejmě. Teďka budeme hrát s Benficou, se kterou máme skoro stejně body, takže to bude taky hodně těžký zápas. Budeme dokonce jako hosté. Nevidím to upřímně úplně nejlíp, ale jdeme do toho, no. Nebudem tady na nic čekat asi. Zároveň je to taký zápas asi zhruba po 3 dnech oproti té evropské lize, což je docela brzo. Taky nebudeme úplně všichni odpočatí. Netěším se vůbec, ale musíme do toho dát všechno. Finn Bogason. Tak teď jsem myslel, že mi to vrátí, ale možná udělal dobře, že nevrátil. A krásný gól. Hodně krásný gól. Já jsem trošku na sebe natáhl toho druhého obránce, jak on to naznačil, tu přihrávku, což udělal fakt dobře. A vedem 1-0 hned na začátku zápasu, což asi nic víc jsme si nemohli ani přát, nic lepšího. Ale škoda, že jsme takhle nehráli hned proti tomu, no, proti tomu v evropské lize. Ale pěkný gol, toto musím fakt pochválit tentokrát, trefil to pěkně, i se pěkně uvolnil, takže 7. minuta a my vedeme v důležitým zápase ligovým, ale musíme to samozřejmě udržet a při nejlepším ještě navýšit. Dobrý centr, ale naštěstí ještě lepší obrana. A my můžeme jít dopředu, trošku jsem se tam probugoval skrz toho obránce. Pošlem Finn Bogasona. Dobře, vrátil nám to a máme stále míč, máme. A já jsem centroval, on mě to ještě dobře ten obránce zblokoval, ten můj centr, ale máme tady aspoň rohovej kop z toho, což taky není vůbec špatný. Uvidíme, neuvidíme nic. Tak. Aha, tak Poulsen. Dobrý obraný zákrok a hlavně se divím, že přestoupil do Benfiky. Ten hrával vlastně s Wernerem a s Patrikem Schickem v Německu. Teďka mě tady utíká po pravé čáře. Napřed mě zastihl přihrávku a wow, a potom málem takhle asistoval. To byla hodně pěkná akce. Takovej poloprotiútok. Skvělý, ale naštěstí pro nás to neskončilo v bráně. Kanon. Zase Semedo. Hádám, že to nebude úplně Nelson Semedo z Barcelony. Nevím, proč by úplně totiž přestupoval takhle nelogicky. Ale máme tady rohový kop, který musíme teďka ubránit. Poulsen málem se dostal k hlavičce na bránu, ale naštěstí netrefuje. Tak dobrý, zase mám míč na svých kopačkách. Zkusíme tady někoho najít. Fran Sergio. Teď nevím, jestli to bylo úplně na mě nebo na Finn Bogasona. Každopádně jsme to nezískali ani jeden. Ta přihrávka měla oči, ale byli jsme tam u toho oba dva pozdě. Tak už tady máme nastavení prvního poločasu. Vypadá to, že to skončí stavem 0-1. Zatím výhrou pro nás. Trošku se štěstím samozřejmě, měla tam ta Benfica nějaký šance, ale my jsme taky měli šance, takže asi zatím zasloužená výhra. Uvidíme, jak to bude v druhé půlce, budeme se fakt muset hodně snažit, aby jsme to udrželi. Fiorentino běží po levé straně, ale Wilson mu ještě zabránil, aby pokračoval v pohybu. Já už jsem se řekl, že zase jdeme dolů, ale teďka šli nějací jiní hráči z našeho týmu, uvidíme. Koho vystřídal trenér až v průběhu zápasu tady. Pojď, Niku! Dobře. A podrž to, Galeno. Podrž to. Je, tak to byla škoda teďka. Nebyla to vůbec špatná šance, ale ještě ta šance pokračuje, protože jsme získali k našim nohám tuto hlavičku. Rui Fonte! Druhá asistence a druhý gol v tomto zápase pro náš tým. Uf, teď se mě sakra ulevilo, toto bylo hrozně důležitý pro průběh tohoto zápasu, myslím, že se teďka krásně uklidníme, 2-0 už je dobrý, aby jsme to fakt udrželi. Teďka trošku se štěstím, ale dobře se tam uvolnil, přišel asi místo Finn Bogasona, jak tam bylo to dvojí střídání a 73. minuta, my vedem 2-0 a vypadá to už dost vážně, že bychom to mohli fakt vyhrát. Teďka tam jdeme uprostřed 3 dopředu, dokonce 4 dopředu.
škoda, možná přetažený, nebo ne? Nebylo to nakonec přetažený, ale tady ta střela z otočky teda asi přijít úplně nemusela, tam to mohl vyřešit nějak líp. Já si myslím, že je to trošku zlomilo ten druhý gol, protože zase jdeme dopředu. Nebo že by to bylo tím střídáním dvojitým, jak jsme tam mohli vidět. Ale nesmíme to ještě podceňovat, protože teďka jde Tavares z pravé strany. Ale pokud to budou zkoušet takhle, tak to podceňovat klidně můžeme. João na vás našel mě na té půlce. Chtěl bych to někomu přihrát, ale zase, proč bychom si neužili míč takhle, když můžeme? Škoda, nakonec jsem to fakt přihrál teda, nemělo to vůbec žádný, mělo to oči, ale nemělo to ty parametry, aby to tam prošlo za tou branu, ale toto už je vyhraný zápas, protože tím to bude končit i druhý poločas. My jsme vyhráli 2-0 a teoreticky bychom se mohli posunout i v tabulce o nějaký to místo výš, minimálně jsme proti Benfice navýšili vlastně to skóre, který bylo hrozně důležitý, měli jsme jenom o bod navíc před tímto zápasem, teďko budeme mít o 5 bodů navíc a to nám může hodně pomoct v lize. Tak tady tabulka, první je Sporting, my jsme na 4. místě, dokonce Porto je 5. za náma a Benfica je 6. Docela se divím, že Porto je takhle nízko, ale pořád je odehraných jenom 6 zápasů, takže skoro začátek sezóny, možná taková čtvrtka, ještě tam toho bude rozhodně hodně. Dokonce se tady můžeme podívat, že jsme čtvrtí nejlepší střelci této ligy. Máme 2 góly za 5 zápasů, pohodička, ne? Nejlepší je Guedes a ještě tady budou někde asistence, červené karty, žluté karty, čistá konta, to nechcem. Asistence, ze první v asistencích. 5 asistů na 5 zápasů. To je skvělý, tyjo, to je fakt super, 100% úspěšnost. Ale evidentně jsme zranění, tyjo. Já jsem chtěl dát v tomto videu ještě nějaký trénink a máme tady napsáno zranění. Ale dobrý, teďka už to půjde, teďka už to jde. Takže já bych si to zahrál ještě na toto video, protože minule jste si stěžovali, že to je krátký. Tak doufám, že budete teďka spokojeni, že udělám delší tady to video. A doufám, že tam napálíte nějaký like za to. Doufám, že se vám bude líbit toto video. Doufám, že budete fakt spokojeni a já doufám, že potahám tady tento trénink. Šup, aha, tak jako mohl jsem to trefit, co si budem, ale aspoň, že jsem trefil ten čtvereček, stejně jako teďka, když s odřenýma ušima. Nevím, tady ty tréninky mi fakt nejdou, tady toto mě absolutně nejde trefovat ty vrchní části, ale tyjo, vždycky nějaký Bčko, jsem spokojen. Teďka to vypadá docela dobře, v tady tomto tréninku. Dobře, hned jsem to zakřik samozřejmě, klasika, ale jako říkám, no, zatím držíme to Bčko, s tím bývám spokojený většinou. Je tam dokonce i Ačko, máme ještě jednu střelu navíc tady, takže úspěšný trénink zatím. Minimálně tady ta střelba, která je hodně důležitá pro nás, protože tu máme fakt strašnou to zakončení. Tady máme trénovat centry, to bývá docela snadný tady to cvičení. Zkusíme z první. Aha, tak ono to z té první jde docela, tak to jsem nečekal. Teďka už to úplně nevyšlo, ale tam ten gol předtím, ten byl fakt pěkný. Zase tím pádem Ačko, můžeme pokračovat. Přímý volný kop, borci, o to vás zase samozřejmě ochudím, protože to uděláme takhle trošičku srabácky, jako vždycky, jak to říkám, takže uvidíme se nejspíš u dalšího cvičení. Po případě, pokud toto půjde dobře, tak ještě u tady tohohle, kde si kopneme i nějaký normální přímák. To bylo vůbec špatné. Ale jo, už tam máme to Bčko, tak zkusíme i nějaký normální přímak. To by možná mohlo vyjít něco. Pojď mi. Zkusíme takhle, zkusíme to. Vždycky dávám hrozný obloučky, ale já prostě fakt nic jiného neumím, žádný jiný styl přímých kopů tady. To není možné, než to vykopne takhle vysoko prostě z toho místa. Je tam Bčko, kdybych to dával po zemi, tak máme tutovku na Ačko, ale to nevadí. Teďka jsou ty branky, to jste mě minule radili, že to mám dávat vzduchem a evidentně jste měli pravdu. Tak jo, no tak jo, mě to jako absolutně vzduchem minule nenapadlo. Teďka tam přiběhne myslím ještě jeden hráč, nebo až potom přiběhne, jo, je to fakt teďka. Ale to je úplně o něčem jiným vzduchem. Tak to jo, pojďme borci, jdem si pro dobrý hodnocení nějaký. Ježíš, tak to je úplně easy najednou. No, teďka jsem se sice úplně netrefil teda, protože jsem to chtěl ještě přihrávat na sebe.
než to dám do branky, aby to bylo potom jednodušší ta pozice. Niku, what the fuck? Tak jo no, tak to jsem pofejlil, ale takhle vzduchem je to fakt úplně easy, jenom prostě ta finální přihrávka mě nevycházela. Dobrý, aspoň patičkou, ale je to za Dčko, já chci rozhodně líp. Tak já jsem říkal, že chci něco lepší než Dčko a nakonec jsem to dal na Fko. Dvakrát potom jsem to dal ještě na Dčko, ale fakt to je tak strašně těžký, borci, tam jednou to pokazíte a už nemáte šanci na Ačko, ani na to Bčko skoro. Tak snad si teďka napravíme chuť tady tím sprintem, ten minule vyšel hned na první pokus. No, tyjo, zatím jsem to teda úplně nezačal nejlíp, ale... Ne, what the fuck? Pane bože, Niku, co to děláš? Aha, no, aha. Tak teďka ani nemyslí šance ještě na Ačko, upřímně. Ale jako máme Ačko, vidím to tam nahoře, takže snad jo, to vypadá. Ale... Co se to děje, co se to děje, tam to předchozí, to jsem tak brutálně pofejlil, to úplně nesnáším ten trénink, ale asi teda je k něčemu dobrý, no, když už je tak těžký. Tady toto je prostě easy, no, tady ten sprint, to i když jsem půlku teďka pokazil, tak i přesto máme Ačko, podíváme se na výsledky, 3x A, 1 B, 1 F, to je docela smutný to Fko tam, ale už se blížíme k té 82, k tomu ratingu, takže furt se zlepšujeme, což je důležitý. A borci, toto už bude nejspíš konec dnešního videa, já vám strašně moc děkuju za zhlídnutí, doufám, že se vám líbilo, pokud jo, budu moc rád za každý like, odběr, komentář, po případě sdílení, zatím se mějte moc krásně a zatím čau týme, zatím čau.